Kde to seš? Na Černiáku. To je dost daleko, co? Je to docela oprusná ta cesta metrem. A na co čekáš? Na autobus. No na jaký? Na autobus do Jičína. Ty jdeš do Jičína? Jedu do hotelu, kde jsme ještě nikdy nebyli. Nebo o tom aspoň nevím. Jak se jmenuje? To je na tom to nejvtipnější. Jmenuje se Grand Hotel Praha. V Jičíně. Ty jdeš z Prahy do Grand Hotelu Praha v Jičíně. My jsme třeba tam, třeba je to nějaký specifikum Jičína. Třeba mají i Grand Hotel Brno. No, to bude taková jako maximálně trojka a pak mají ubytovnu Ostrava. Jedna, dva, tři. Zkouška. Funguje to, slyšíš mě? Jo, slyším tě, funguje to. Tak já čekám, že řekneš akce. Akce. Právě jsem vylezala na hotel, kde není recepční. Asi na recepci? Asi na recepci. Je to skandál. Je to skandál. Já nevím, jestli ještě dneska přijde. Kdo? Recepčník. Ty pořád čekáš na recepčníka? Čekám pořád na recepčníka. Ty jo, to je blbý, co? Bez recepčníka. Je to trošku blbý, už jsem se teda vyčurala, ta krize jako trochu pominula, protože naštěstí hned ze mnou jsou čurárny. Ale je mi trochu zima, nechci si mi teď vybalovat batoh, protože mikinu mám samozřejmě chytře až úplně ve spod, protože jsem si balila sama, takže to mám takhle super vyzabalený. A tak jako nemůžu říct, že bych si něco nedala, jo? Jako nemůžu to úplně vyloučit. Nemám housku. To já vím, že máš ty jednu vosklovou housku, co jsi a goudu. Mám housku a goudu. To máš na zítra. Já to nechci. Já to vyjebává nebudou. My jsme nějaký pojebaní ostraváci. Celý je to tady skandální. A co teprve na pokoji, to jsem zvědavá, co tam bude, to bude úplně, to bude teprve skandál. Mámo, vykradli nás. Vykradli nás? Dokonce nám sebrali kuchyňskou linku. A to stihli jenom za dobu, co jsme byli na večeři. I se vřezem, no. Chápeš to? Prostě komplítli, no. To je fakt krutý, ne, tyjo. Co je? Přemýšlím, kde skončili ty lidi, co bydleli tady v tom bytě. Oni mají totiž ještě vysačku na dveřích, jo, mezi náma, pojď se podívat. Tady má být napsáno Čudlíkovi, ale oni to ještě nezměnili, jo, podívej. Kdo to je? No to já právě nevím. Ti tady bydleli před náma? Já ještě nám to nevyměnili, no. Tak s tím mám trochu schýzu. Ale nechceš udělat takovou malou prohlídku? No, tak já nevím. Teď tady je ten vykradený pokoj. No, tak to je bývalá kuchyň, ne? To je bývalá kuchyň, kde máme koupelnu. Ty jo. Koupelna Homo. Tady nám dokonce nechali i to laťák, tak to je v pohodě. Se bude hodit. No, tady máme ložnici. Ovšem, za nejzajímavější považuji šatnu. Kde nevím, jak se rozsvěcí. No, teď si rozhla na tom, na balkonku. Šatna. A co je v té skříni? Zatím nic. Ale budeš tam ty.
Já nechci nic říkat, ale ta skříň připomíná spíš rakev. No, taková postavená rakev, no. No. A ty by ses tam vešla, ale. Tam je balkon. Balkon? Máme balkon? Hm. Jsi na balkoně? To nevím. Tam nic není. Tam je hluk z pivnice. Ze stoleté pivnice. Ze stoleté, tady je stoletá pivnice a taky jsou tady lázně a vinný sklípek, což my jako abstinenti rozhodně oceníme. No a hlavně točí Plzeň, stánku. Aha. Až po okraj. Ne to... jako ty zloději v Praze. Jo, co dělají podmíráky, tady to dělají nadmíru. Tady to dělají nadmíru, protože to hotel Praha. A nevím, co vedlo v hotelu Paříž, jako. Bůh ví, co tam točej. Hotel Paříž? No, tady na ulici v oku zdál je hotel Paříž. Tak já nevím, možná ráno potkáme hotel Milano třeba. No, tak já bych byla pro to dát si sprchu a jít spát, protože jsem strašně utahená. Já bych se kouknul na telku. Ale blbé je, že telka je v tom vybrakovaném pokoji. Já nechápu, oni ukradli všechny nábytek a nechali tam telku. Jak chápiš, ti zloději musí být úplně idioti, jo. Vezmou dřez z kuchyně a nechají tam telku. Amatéři. Amatéři. Prostě a taky nevím, jako, kdo tam organizoval ten pokoj, jo, protože tam je prostě sedačka a ta je prostě kolmo k té telce, že jo. Takže když si sedneš na sedačku, tak se díváš jako dost z úhlu na tu televizi, no, tak nevím. Má to jako logiku, no, svojí. Povídej mi o tom. Prý pro tebe vařil kuchař, který obsluhoval samotného pana prezidenta. No, bohužel jo, no. Jaký to bylo? No, tak jako bylo to asi jako na úrovni toho prezidenta našeho, no. Tak jako bylo to luxus. Třeba jako, já nechápu, jo. Já jsem si chtěla dát sendvič se sýrem a dostala jsem hamburger bez sýra. A jako to prostě nechápeš. Jak se to může stát? Prostě objednáš si sendvič, jako chceš sýrový sendvič a dostaneš hamburger, ve kterém není vůbec žádný sýr a ještě spousta česnekové majonézy. Jako vůbec na to nikdo neupozornil. Já nesnáším česnek. No, ale tak ty jsi opět dala, ne? Čtvrtlibrák. No, ale bylo tam jako napsáno, že je to sendvič se sýrem. Vůbec kolik je jako libra? Nevím. 37? Záleží na kurzu. Já nevím, za kolik je. 37. Tak tím pádem si zaplatila moc, protože to stalo 110 korun. A čtvrtlibry určitě není 110 korun. Ještě mě obrali! Praha, ne, pičo? No jo, zloději. Jako... Hajzli zloději z Prahy. Prostě v té Praze jsou strašně vykutálení lidi. Je to tak? Nemůžeš jim věřit ani nos mezi očima. Co kutíš? Líčím se. Proč se líčíš v kuchyni? Protože vedle to nejde. Vedle to nejde? Jak to? Tam je málo místa a tady je zase spousta místa. Jak máme tu vykradenou kuchyň. A kde budeš vařit, když nám ukradli kuchyň? Něco zajdu, ne? Jsem supermodelka, dlouhý nohy, sexy prdelka. Jo, to jsem já. Ale na videu není vidět, jak je kdo vysoký, ne? Ne. Tak to je dobrý. To mi vidět akorát, když stojí jeden malý člověk vedle velkého člověka. No, tak to je v pohodě. A není to nebezpečný? No, tak záleží, kdo to dělá, že jo? To bych to nedoporučovala, kdyby se chtěl líčit. Niko, nevypíchla jsi už někdy oko třeba? Tak vzhledem k tomu, že obě mám, tak zatím ne. A nemáš z toho strach? Ne, já jsem šikovná. Supermodelky se pořád líčej. No. Těm nevynesu ani odpadky, aby nebyly na líčení.
Čus. Čus. Za frmol. Je tady frmol, protože jsme na čínský Champs-Élysées. Takže tady to žije. Fůra luxusních obchodů, restaurace s přemrštěnýma cenama, co nabízejí nejrůznější lahůdky od místních uzenin, až po prodej nábytku, prostě všechno, co si jako můžeš přát. Jo, a to je někde u hotelu Paříž, co? Je to mezi hotelem Paříž a mezi hotelem Praha. A tady vlastně je jako Champs-Élysées pořád a pak to přichází ve Václavách. To je taková místní rarita. Rumcec, netuď ho. Asi byl za kadrem a ostříhali mu vousy, jinak si to neumím vysvětlit, protože Runcajs byl vždycky vousatý, měl plno vousy a tady ten tam má jenom takový pochybný chmíří. Nezdá se mi to, no, jestli není falešný. Co to máš? Hustá jsem v mrzku. Jakou? Višňovou. Že? Ale nic, tady diskutujeme prostě o svatebních šatech a tak, jako o svatbách a tak celkově. Tady je nevěsta, tam za rohem. A prostě nemá to nápad žádný. Jak to? Normální bílý šaty z půjčovny, dlouhý, se závojem. Prostě to, co má každá, jako každá první nevěsta, ani nemůžu říct každá druhá, protože kdyby to byla každá druhá, tak jsme na tom dobře, no. Žádná divočina, jo? Ne, prostě nemá to nápad, jako. Prostě jdeš do půjčovny, vemeš si něco, co ti jako jakž tak sedí, co jsi viděl v nějakém katalogu a prostě to je celý. Abych si nikdy v ničem takovým nevdávala. Kam fíčíš? Čekám na bus. Už zase? Čekám na bus, jedeme do Skalního města. Těšíš se? Moc ne. Proč? Tam jsou takový různý průlezy a to já to nemám ráda. Tam jsou, bojím se, že tam ty, o kterých se nemluví a vůbec celkově z toho nemám dobrý pocit tam. Tak to je zase pěkně na hovno víkend, viď? No ale mám slíbený, že zítra pojedeme na Kost. A na Humprecht. Co je? Nic, pohoda. Taká nasraná, ne? No, tak tady jako byly nějaký řeči o tom, že s náma pojedou nějaký kočky, že jo, jako trapný. Já jsem mluvil o tobě. Já moc dobře vím, že ne. A jako vůbec hlavně vůbec nestojí za to, jo, mezi náma, tam jako na tom není nic jako luxusního, to je úplně srovnatelná kvalita, jo, mezi náma, jako. A s čím to srovnáváš? No, s sebou, že jo. Tak to je asi tvůj názor, ne? Vypni to. Já to chci mít radši zdokumentovaný. To je pro soudy lepší. Do skal. Dám do skal. Šlapeš, co? Šlapu, no. A nikam se neženu. Proč? Dlouhá cesta před náma. Dávám možnost turistům před námi, aby si vytvořili náskok. Jací turisti? Turistky. Jaké turistky? Jsem si nikoho nevšiml. Ty nemáš kočárek. To nevadí, já mám tebe.
Já bych chtěl jít po značce, já bych se nerad ztratil. Hodně lidí šlo po značce. Ne, my jdeme tam. Tam je to po rovině, tady je to do kopce. No právě. Takže jdeme tam. Tam budou výhledy. Já ti dám výhledy. Ne, tam je spousta výhledů. Já jsi s výhledama skončil dneska už. Díko. Tady se leze. Jak to poznáš? Jsou tam ty kolíčky. Kolíčky? Na prádlo? No, takový ty. Ty železní. Nechtěla bych tady, ale víš. No ty jo. Krutý. Jako... Kolikátka to bude, co myslíš? Kolikátka to je? To bude spáda, to bude lehký. Spády jsou lehký. A mi to přijde dost těžký teda. Třeba technice. Je kočárek, běž ho čornou, to prodáme. Škoda, že je bez dítěte, to by se taky dalo zpeněžit. To by bylo lepší. Peče to, co? Peče to. Je to krutý. Děkuji, jsem se lekla. To je dobře, já jsem chtěla, aby se zlekl. Proč? Protože většinou bafáš ty mě, tak chci jednou taky bafnout já tebe. Co je? Kdy už bude ta palačinka? No, nevím. Jako já jsem se myšla pod podmínkou, že dostanu tu palačinku. Já jsem na ní byla nalákaná a prostě pořád se nic neděje. Tady už jsem schodila prostě úplně horu dolů, jako... A furt palačinka nikde, jako to považuju prostě jako za podvod. Úplně stejný, jako když prostě v bazénu s mořskou vodou je slaná voda. Takže já jsem dost naštvaná a budu to reklamovat. Co? Jako furt chodím. Jsi na výletě turistickým. No ale to se dá dělat spousta věcí, že jo? Jako sedět prostě a vegetovat, rozlížet se po krajině a tak. No to právě nemůžeš. A ne, jako že furt budu chodit. Prostě. No ne, prostě jako jsi na turistickém výletě a chodíš, že jo? O tom to je? O chození? O ničem jiným? Já to budu reklamovat. Čau. Čau. Jsem slyšela, že nějaký problém s osama, jo? Je to tak? Jsou přemnožený. Úplný nálety. A bojíš se, že ti dají žihadlo, nebo v čem je problém? Sama dobré zkušenosti, že jo, prostě stalo se už několikrát, že mi kousli. No, na to jsem se hlavně chtěla zeptat, protože já myslím, že jsi první člověk a možná i poslední na téhle planetě, který ho vosy pokousali. To pochybuju.
Jako dávají žihadla většinou. Kdyby chtěli. Aha. A vlastně žihadla nemají? To nevím. Nejsem biolog. Co se vošíváš? Co se vošíváš? Zase vosa, že jo? Že jdu po mně, proč nejde za tebou? Kde? Vidíš? Ale kam jdeme? Tady se možná nedá to. Co? Já nevím, mám jít do Skalního města, já ho tady vůbec nevidím napsaný. No, právě taky ne. Jsem z toho trochu nervní. A není to ta počikmou věží? Nebo pod malou svinčící? To by mohlo být ono. Jo, není to rozcestí, jak jsi byla minule, teda rozcestí vyhlídka, jak jsi byla minule, jak jsi tam bála, jak jsme šli nahoru? Já jsem se nikdy na žádný vyhlídce nebála. To můžu vyloučit. Tam jsou skály, tady jsou skály. Ale to jsou malý skály, to je o ničem. Jako, ale nemůžeš říct, že tady nejsou žádný skály. No nevím, jako představoval jsem si to jinak. Ty to reklamuješ? Ale nevím, asi to budu reklamovat, protože jako... Oni říkali jako Skalní město, jo, ale tohle vůbec není Skalní město, jako pár šutrů ve svahu. Tak na Ervinu v hrad je to jen pár metrů. Těšíš se? Je prostě v pohodě. Žádný stres. Prosím? Co je? Jsem chtěla říct, že je to tady fantastický. Ale je to spíš taková garzonka. Jsem zklamaná z toho, jak je ten hrad malej. Tak běž dál, ještě nejsme na konci. Ne, dobrý, já jim to tam nechci blokovat. Tady nikdo není v pohodě. Poposuň se ještě, ne, prosím, dobrý, tě o pár metrů. Jako v pohodě. Nějaký problém? Ne, všechno v klidu. Tak jdem dál, ne? No, běž, já tady počkám. Fouká vítr, co? Je příjemný. Bojím se po bouřinku. Tak co, jdem zpátky? No. Tak šup. Běž, v pohodě. Tak běž, ne? Ne, v klídku běž. Ježíš, neplýtvej filmem a běž. Opatrně. Levá nož. Já tam nemůžu, tam dolů. Ale víš o tom, že je to cesta, kterou jsme přišli, je jediná cesta, kterou se dá jít pryč. Já musíš jít přede mnou a musíš mě držet za ruku. Já tě nemůžu držet za ruku, já to musím točit. Ne, to se musí dokumentovat. Je to se kejvé. No jo, ale já myslím, že některé ty dřeva budou strouchnivá. No nevím, tak jako já tě varuju předem, že jo? Já se bojím. Ale to udržíš, kdyby ses propadla. Jak udržím? To udržíš na rukou. Nebudeš blinkat? Já nevím. No ne, teďka jsi snědla palačinku jako. Vyhozených 50 korun. Jo, tak vidím, že jsi na druhé straně. Jo, v pohodě. Já jsem chtěla, aby to bylo trochu zajímavé, ale samozřejmě jen si to vypnul, jak jsem to v pohodě přišla. Že?
To je, prosím vás, tohle mimo záznam, jo, to samozřejmě musíme říkat, jaký to bylo drama. Jo, to se pak vystřihne, to je jasný. Musíme se vrátit. Vracím se nejdřív zítra. No teď se musíme vrátit, my jsme minuli to město. My jsme obešli, ze všech stran jsme obešli. Nevadí, to má prostě nějaký vevnitř. Důvod. Ne, prostě jsme nebyli vevnitř. Jo, Čutík by ti řekl, že to má důvod. Hej, tam, vrátit se. Ne. Jako... Tak jaký bylo skalní město? My jsme ho dvakrát obešli. Co to znamená? No, že jsme ho minuli. To je blbý. Jako mě to nevadí. No, mě to vadí, že jo? Mně to byla super procházka. Budeš to reklamovat? Já ne, ale bojím se, že ty to budeš reklamovat. Já to budu zaručeně reklamovat. Takže se bude mnou muset zítra znova. No, to je docela možné. Další pokus. Bych prostě rád to skalní město našel. Jako je tu skalního města. Je tu strašná spousta lidí, kteří přišli do skalního města. Takže to město tady někde prostě musí být. Třeba je to jako s tou... Jak se to jmenuje, ta bájna... Atlantida? Atlantida, já furt Arktida, Atlantida. No, třeba je to stejný. Tu taky jezdí lidi pořád hledat a jako neustále ji hledají, ale nenacházejí. A tu hledá možná ještě víc lidí, než tady to skalní město. No, tohle skalní město hledám evidentně jenom já. Zbytek ho našel, že jo? A i potapěči nějak. Ale co je dneska v plánu teda? Druhý den. Jako podnikne se ještě něco, nebo už se jede domů, nejde nebo jak to je? Nejde se na kost, protože je to daleko. Takže až jiný víkend se udělá přímo tam, to je první věc. To je velký zklamání. Budeš to reklamovat? Budu to reklamovat. A... No, neví se, bude se zavlovat a pak se pojede domů, aby se mohlo žehlit a dělat videjko a prát a uklízet a chystat se psychicky na další pracovní týden. Co je? Já jsem chtěla jít na houpačku a prý mě to neunese, tak tam nesmím. Jsem z toho zklamaná. Ty zmrdi malí tam můžou a mě tam nepustí. Tady se strašně krade. Kradou se tady kuchyně v pokojích a střechy od kostelů. Trochu bojím. No, tak hlavně, že jsi tam nespadla, že jo? Taky jsem se bála, že tam spadnu, no. Proto jsem to točil, já jsem to trochu doufal. Ty jsi takový přející. To by byl dobrý záběr. Myslím, že bylo lidnou. To by zvedlo sledovanost. Kde je to ta aparát? Tak tohle už má styl? Tohle už je originální? Jako sorry, ale to je prostřední alamořská pana a ty dvě vedle, to je ruská nevěsta, jako. To nevypadá moc jak svatební šaty, co? Vůbec nejsou svatební šaty, jako já mám úplně jinou představu o svatební šaty. Já jsem si vždycky myslel, že svatební šaty jsou bílý aspoň. No tak jako nemusíš je mít bílý, ale jako většinou.
většinou má nevěsta bílý, že jo, ale třeba v loni byl obrovský trend jako růžová, jo, růžový svatební šaty, prostě to měla i ta jako Borka od Justina Timberlakea měla prostě růžový svatební šaty, protože se řeklo, že je prostě trend jako vdávat se v růžovém, tak přece se nebude vdávat v bílém, že jo. Co se teďka děje, jako? Teď zeblíme. Čím to spočívá? No, že vegetujeme. Pohodička, sedíme prostě na lavce a trošku usínáme, trošku si povídáme. No, pohoda prostě. Zeblink. Není to jako nuda? Ne, to je výborný, náhodou zeblink je strašně drahý, jako. Drahý? Co to znamená? To je drahá dovolená, jako zevlovací. Jako jak drahá? Tak zaplatíš strašný prachy, že jo, jenom za to, že zevlíš. No a nejsou to vyhozený peníze? Jak si to veme, protože zase zevlinky je různá jako pohodička, zábava a relax, že jo. Tak zevlovat můžeš zadarmo doma, ne? Tak to jde o to prostředí, kde zevlíš. Co ty děláš? Zevlíme, že jo. Prý je to děsná ultra, hyper, super zábava. Mhm. Ale já se teda moc nebavím. No ale zevlíš. Zevlím, no, prej. Jako zevlím, jako sedíme na lavičce, čumíme do blba, jo, a já se dost nudím. No, tak jako bych celkem rád něco dělal, no. Ale zevlíme, no, tak toho se prý nic nedělá. Ale já jsem slyšela, že tady v nějaký cestovce nabízejí prej ručníky zadáčo, jo? No, jo. Mají akci. Ale má to háček. Jaký? Prostě musíš si koupit zájezd za 40 a víc, abys dostal osušku zdarma a žlutou. Mhm. A nejsem si jistý, jako jestli ta těch 40 tisíc je za jednu osobu, nebo za celý zájezd, nebo jestli to může být autobus lidí. Ale jestli máš pak autobus lidí a dostaneš jednu osušku, tak když to rozčtvrtíš na 40 dílů, tak to z toho máš takový malý hadřík akorát, jo. Trošku o ničem. Čau. Čus. Jak se těšíš na zpáteční cestu busíkem? No jako doufám, že to bude ta cesta lepší než cesta sem, že jo. A co tam bylo za problém? No, tak jako prostě za prvé hodně lidí, jo. Takže jsem musel sedět s nějakým cizím pánem, který se děsně roztahoval. No a za druhé prostě ti lidi v tom autobuse byli nějací divní, jo. Strašně užvanění. Ty jsi byl prý svědkem nějakého strašně zajímavého rozhovoru. O cenách ubytování a tak, to mě zajímá. To je pravda. No prostě, jak tam bylo, že hodně lidí v tom autobuse, tak někteří museli stát v uličce. A hned vedle mě stála taková, já nevím, 25 mohlo být holka. Prostě celou dobu žvanila, jo. To je jako z Prahy do Jičína, je to nějaká hodiná půl cesty a ona celou cestu žvanila, jo. Prostě jeden dlouhý monolog. No, prostě chystají se na vinobraní, jo. A teď jako řeší ubytování prostě pro celou partu, jo. Tak ona něco našla, že jo, za 400 na noc, jako. Je to pro ní hodně peněz, že jo, není to málo, no ale tak jako prostě tam bude hodně lidí, všechno vyprodané a asi těžko se sežene něco levnějšího, jo, ale zbytku se to nelíbí, no, tak jako ona jim to ještě jednou jako navrhne a jestli s tím nebudou souhlasit, tak na ně kašle, ať si vymyslí něco sami, že jo. A oni dva, ona tam byla jako s přítelem, tak oni dva si asi nechají tohle ubytování prostě pro zichr, že jo. A je dost možný, že prostě ta celá parta nebude v jednom městě, ale budou prostě rozházení tak, jak kde co najdou. Pak jedou taky na vodu, že jo. No. Tak teď zvažují, jestli se mají zastavit na jeden den v Českém Krumlově, že jo, aby si to tam prošli a poohlídli se a tak, no. Tak to je tak jako na pořadu dne, jo. No, ale tak zase prostě řeší se doprava, že jo.
cestou tam jedou na jedno místo a vrací se z jiného místa, tak je blbé, že se nedá koupit zpáteční jízdenka, protože to jsou dvě úplně různé cesty. No. A teďka potřebují taky stán, jo. Takže je domluvená s nějakou kamarádkou, která má stán, ale není jasné, jako v jakém stavu ten stán je, jo. Tak to musí na to kouknout a tak se to bude dál řešit. No. Takže jo, taky vybavení na tu loď si musí sehnat, jo. Uvažují o malém soudku piva, že by si ho vzali jako prostě na tu loď, jo, ať se mají čím občerstvovat. No a spousta, že jo, spousta plánování to je. No. Teďka ještě jako v tom, že oni jeli do Jičína, no, tak ještě řešili zase odvoz z Jičína, protože evidentně nebyli z Jičína, tak ten jí přítel volal mámě, jako aby je vyzvedla na tom autobusovém nádraží, tak snad to klaplo, no, nevím. Spousta prostě, spousta věcí, jako. Teď doufám, že prostě cestou zpátky na nikoho takového nenarazím, že jo. Protože ono se dost blbě neposlouchá cizí rozhovor, když stojí prostě 30 cm vedle tebe a fungování, jo. Tak to dost dobře nejde.